Dobrý odpoledne, skoro večer. Já nás teďka vezmu o pár planet dál, což bude do společenského světa a do světa společenských procesů. A chtěla bych představit stručně výzkum, kterému se teďka věnujeme s Lenkou Suchou a s dalšími kolegy z našeho oddělení na Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd. A ten výzkum, který bych chtěla představit, se týká změn v sektorech potravin a energetiky v České republice. A chtěla bych tohoto téma uvést tím, že vlastně máme za to, že dneska účastníky této konference je spousta lidí, kteří se za prvé potravinářství a za druhé energetice nějakým způsobem věnují. A tak je to řada lidí, kteří se snaží o nějakou změnu v těchto dvou sektorech. A proto jsme si říkali, že by možná bylo zajímavé ukázat, jaké výsledky my získáváme, když se těm mechanismům změny vlastně věnujeme z výzkumného pohledu. A proč tu prezentaci dneska bych chtěla přednést, je, že mě hrozně zajímalo, s jakými změnovými procesy a s jakou logikou změny se setkáváte ve svých kariérách a ve svých oborech. A doufám, že později večer dojde čas na to, že bude možnost tohleto prodiskutovat. Ty sektory potravin a energetiky my jsme zvolili k tomuto výzkumu proto, že oni v současné době vlastně procházejí docela radikálními proměnami. Procházejí proměnami jak kvůli tomu, že vlastně čelíme nějakým změnám životního prostředí, které na ty sektory tlačí. Například už jsme slyšeli o tom, jaké efekty má třeba klimatická změna na produkci potravin nebo na energetiku a na chladící systémy a tak dále. A zároveň taky pozorujeme, že vlastně existuje nějaká společenská snaha to přírodní prostředí chránit, to klima nějakým způsobem chránit. A to je vlastně zase druhý tlak, který taky nějak souvisí s životním prostředím, souvisí s přírodním prostředím, ale vlastně tahá oba dva ty sektory jakoby na dvě opačné strany. A úplně stejnou věc pozorujeme z hlediska společnosti. My vidíme, že se dost radikálně mění geopolitická situace, mění se trhy, mění se legislativa. Zároveň vidíme, že se vlastně mění ekonomická situace lidí, kteří třeba mají nebo nemají nějakou kupní sílu, kterou v minulosti měli nebo neměli. Takže vidíme nějakou změnu té situace z hlediska společnosti a zároveň také vidíme nějakou snahu té společnosti mít nějaké požadavky potom, jak by měl vypadat potravinářský sektor nebo jak by měl vypadat energetický sektor. Takže zase znova jsou tam nějaké dvě strany, na které tyhle ty dva sektory táhnou společenské faktory. A v tomto kontextu, v téhleté situaci těch velkých proměn v obou těchto sektorech, my jsme se ptali, co by nám o těch změnových procesech v těchto dvou sektorech řekli lidé nebo zástupci různých iniciativ, zástupci různých organizací, kteří se dlouhodobě o nějakou změnu v těchto dvou sektorech snaží. A my jsme s těmi společenskými aktéry pracovali a specificky jsme po nich chtěli vědět, co si myslí nebo jak chápou ty společenské procesy, které v současné době vedou k nějakým změnám v potravinářství nebo v energetice. A abych nějak přiblížila, jakým způsobem jsme se jich ptali, my jsme vycházeli z toho, že pokud sledujeme nějakou proměnu v těchto dvou sektorech a pokud to vypadá, že vlastně řada aktérů se snaží o nějakou proměnu těch dvou sektorů směrem k nějaké větší udržitelnosti nebo k nějaké větší spravedlnosti. Pátrali jsme s těmi našimi respondenty potom, co jsou vlastně ty faktory, které v téhleté proměně hrají roli. A kdybych to měla uvést na nějakém příkladu, tak si můžeme třeba říct, že proměnu těchto sektorů k větší udržitelnosti nějakým způsobem umožňuje nebo neumožňuje aktuální legislativa. A kdybychom pátrali dál, můžeme o tom přemýšlet tak, že ta legislativa je výsledkem nějakých preferencí našich politických představitelů. A pokud bychom pátrali po těch příčinách dál, můžeme si říct, že ty preference se nějakým způsobem třeba odvíjejí od nějakého lobbingu, ale zároveň se taky odvíjejí od nějakého tlaku voličů. A já myslím, že už tušíte, kam ten řetězec vede. Když se zamyslíme nad tím, co ovlivňuje například tlak voličstva, můžeme uvažovat o nějakém veřejném mínění. To veřejné mínění dost pravděpodobně vychází z nějaké předchozí zkušenosti s těmi změnami v potravinářství a v energetice. A teď už všichni tušíte, kam tohle to povede, protože ta poslední šipka samozřejmě ten cyklus propojí. A ukazuje se, že když o těch změnách uvažujeme takhle systematicky, nebo v našem případě tomu říkáme systémově, tak můžeme odhalovat například takzvané zpětné vazby v tom, jak tyhle ty změnové mechanismy fungují. A my jsme přesně ten princip, který jsem tady zkusila shrnout v takovém jako jednoduchém případu, použili právě s našimi respondenty a když se tahle technika používá nějakým způsobem jako robustně nebo rigorózně, tak se říká fuzzy cognitive mapping. Je to technika, která umožňuje právě mapovat, jakým způsobem spolu souvisejí, které ty faktory tady v tomhletom změnovém mechanismu, o kterém jsme právě mluvili. A já vám tady tak jako nastíním, že ty kroky v tomhletom procesu jsou
Je jich tam několik a jsou relativně jakoby složité. Prvně se spolupracuje s těmi jednotlivými respondenty, kreslí se systémové mapy toho, jak ti respondenti chápou, jak ty změnové procesy v potravinářství a v energetice probíhají. Potom se nějakým způsobem ty systémové mapy zpracovávají, dělají se z nich jakoby už zpracované systémové diagramy a potom se přistupuje k nějaké analýze dat, která spočívá v tom, že se počítají různé charakteristiky těch jednotlivých faktorů, řeší se, jaké zpětnovazební smyčky v těch změnových procesech fungují a je potom možné udělat taky takzvaný dynamický výstup, což je vlastně technika, která umožňuje ilustrovat, jak by se vyvíjely ty jednotlivé proměny tady v tomhletom systému, pokud by ten změnový mechanismus fungoval tak, jak je to zachyceno v tomhletom systémovém diagramu. A já to zkusím ilustrovat na nějakých příkladech za vteřinku, ale prvně bych vám chtěla ukázat, jaké vlastně ty faktory nám z tady toho výzkumu vyšly jako ty nejvýznamnější pro změnové procesy v potravinářství a pro změnové procesy v energetice. A asi nebudeme mít čas na diskusi teď tady, ale hrozně by mě zajímalo, jestli byste některé z těch faktorů poznali, anebo jestli byste měli za to, že vlastně hrají roli i ve vašich sektorech a ve změnách, které v těch sektorech probíhají. A nám specificky z toho výzkumu vyšlo, že vlastně těmi nejdůležitějšími faktory, které ti jednotliví respondenti označovali, byly zaprvé faktory, které se týkaly nějakých jako vyšších politických pater a nějakého politického působení a potom taky některých společenských faktorů, které probíhají spíš jakoby od spoda nahoru. Co se týče těch faktorů, které šly jakoby spíš ze shora, tak tam šlo hodně o politickou podporu, o tvorbu legislativy, o různé druhy lobbyingu, jak ve směru nějaké změny, tak proti nějaké změně. Byly tam takovéhle jakoby faktory, které se týkaly spíš jakoby nějakého vyššího patra. A potom tam byla řada faktorů, které vycházely spíš ze spoda. Byly tam faktory jako třeba osobní nasazení těch jednotlivých aktérů. Myslím, že řada sustainability manažerů z různých firm by asi řekla, že možná poznává ten faktor toho osobního nasazení. Ale potom tam byly i takové zajímavé faktory, jako třeba kupní síla obyvatel, která buď to umožňuje nebo znemožňuje nějaké zásadnější změny v nějakém sektoru, anebo takové věci, jako třeba vztah společnosti k přírodě. A tyhle ty všechny faktory vlastně ti naši respondenti propojovali do těch systémových diagramů a z těch následujících analýz vlastně vycházely tyhle ty faktory jako ty klíčové, které vlastně nejvíc ovlivňují, jestli ty změny v těch sektorech proběhnou nebo neproběhnou. A já bych tady chtěla upozornit na faktor, který je tady ve třetím řádku, což je takzvaná konformita společnosti, což byl takový zajímavý faktor, který se nám tam objevoval v tom výzkumu vlastně opakovaně. A konformita společnosti vystihuje vlastně to, jakým způsobem my se snažíme nebo nesnažíme chovat se jako všichni ostatní v našem okolí. A nám právě připadalo zajímavé, že vlastně v takových otázkách, jako je potravinářství a energetika, že vlastně tenhle ten faktor té stejnosti nebo té snahy být stejný jako ostatní. Že tenhle ten faktor tam vlastně takhle silně figuruje. Ale ta logika byla taková, že vlastně pokud se pohybujeme ve společnosti, kde je právě spíš tlak na to moc nevybočovat z řady, neskoušet nic moc nového a moc se neodlišovat, tak vlastně ta šance, že nějaké inovace se jako setkají s nějakou pozitivní zpětnou vazbou, se vlastně dost snižují. Takže ten faktor té konformity společnosti byl opravdu zajímavý. A já tady právě zkusím ilustrovat, jak to souvisí s tím dynamickým výstupem, který jsem už zmiňovala. Vy tady vidíte na levé straně. Na levé straně vidíte systémový diagram toho, jak vycházely ty změnové procesy právě v potravinářském sektoru, takže to je propojení toho, jako jak fungují ty mechanismy změny v potravinářství. A napravo vidíte, pokud ty mechanismy fungují takhle, co to znamená pro vývoj jednotlivých proměnných v tom potravinářství. A někde tam v prostředku vidíte schovanou takovou silnější modrou linku, což je linka, která nám ukazuje, jakým způsobem probíhá nebo neprobíhá změna v tom potravinářském sektoru. A vy tady vidíte, že ta linka se ustavuje přesně na nule, což říká, že pokud by ty změnové procesy fungovaly tak, jak je popsáno tady v tomto systémovém grafu, tak vlastně to potravinářství v zásadě žádnými jako radikálními proměnami neprocházelo. Byla by tam ta tendence spíš zachovávat nějaký status quo. A zajímavé je, že když právě z tady tohoto systémového diagramu my takzvaně vypneme tu konformitu společnosti, a to je právě ten důvod, proč se tato metoda používá, aby bylo možné testovat, co se stane, pokud zmizí některé ty faktory, tak se ukazuje, že pokud vypneme tu konformitu společnosti, tak vy vidíte, že ta výsledná proměna, ta samotná jako proměna toho sektoru potravinářství se ustaluje nad nulou. Ona se
ustaluje jakoby ve vyšší úrovni, než byla na začátku, což vlastně signalizuje, že pokud by ten systém fungoval tak, jak je tam zachyceno, tak vlastně společnost, která je méně konformní, která se méně snaží být, ve které se méně snažíme být stejní jako všichni ostatní, tak je vlastně daleko otevřenější té změně a ta změna potom jakoby probíhá daleko rychleji. Takže je to takový způsob, kterým se dá jako otestovat, jak vypnutí těch jednotlivých faktorů a zapnutí těch jednotlivých faktorů vlastně ovlivňuje ten konečný výsledek. A s tímhletím bych se asi rozloučila a kdybych měla shrnout ty zásadní body dnešní prezentace, tak je to asi to, že změnové procesy, jak v potravinářství, tak v energetice, závisí na celé řadě různých faktorů. Některé z nich jsou celkem intuitivní a některé z nich jsou relativně překvapivé. A právě techniky, jako je například Fuzzy Cognitive Mapping nebo systémové mapování, nám umožňují lépe pochopit, jak tyhle ty změnové procesy fungují a které faktory v nich hrají roli. A jak už jsem říkala, kdykoliv dnes nebo později se budu moct těšit na diskusi, jak se k těmto faktorům stavíte vy a jestli je poznáváte nebo jestli byste identifikovali ještě nějaké jiné. Děkuju. Děkujem. Tak, já doufám, že tam budou nějaké dotazy. Podíváme se. Tak se budu ptát já, ale vyzývám vás všechny, co jste tady ještě. No super. Tak Danka běží. Děkuji. Takže já jsem Jan Matuštík z ŠKT a mě by zajímalo, že vlastně teďka v některých oborech environmentální analýzy a tak jsem zaznamenal, že se začíná pracovat s pojmy sociálních tipping pointů, bodů zlomu ve společnosti právě směrem k té změně, tranzici té společnosti k nějakému lepšímu stavu a využívání těchto bodů. A mě by zajímalo možná primárně, jestli se s tady tím konceptem nějak pracovali, jak by se to třeba projevovalo a případně, jaký máte obecný názor na tento koncept sociálních bodů zlomu, protože že to může být trošku problematické. Díky. Děkuju moc, Honzo. Je to přesně jak říkáte, jako ta představa toho, že vlastně pokud změny fungují nějakým způsobem, takže tam jako jsou nějaké body zlomu, ve kterých třeba můžeme dosáhnout jako velkého efektu nějakým třeba jakoby dobře mířeným menším úsilím. Jako tyhle ty pohledy existují. Já si myslím, že je zatím trošku takový jako wishful thinking, jo, že vlastně jako je tam taková to doufání, že tam takovýhle momenty jsou, jo, že v tom složitém systému společenským, jehož jsme součástí, že je ta možnost někde jako zasáhnout a doufat, že to má jako nějaký nezměrný výsledek. Jako samozřejmě nelineární efekty existují, to je jasný jak v přírodním světě, tak ve společenském světě. Myslím si, že má smysl zkoumat, jako kde v tom systému má smysl zasahovat, že bych věřila tomu, že takovýhle věci jako jsou tak jednoduchý, že takhle existují, tak to si myslím, že spíš asi ne. Děkuju. Zuzko, máš tam další dotaz? Má ta konformita větší vliv v potravinách nebo v energetice? Jo, a to je bezvadná otázka. A já na ní teďka nebudu schopná odpovědět, protože my jsme těch pracovních skupin jako side by side měli hodně. A já odpovím, že ten rozdíl tam byl, ale já teďka nejsem schopná říct, jaký byl. A kdokoliv tu otázku položil, tak prosím, pojďme potom jenom ještě to probrat, protože hrozně ráda to udělám, ale potřebuji se na to podívat. Super. Mě by možná zajímalo, ty si ke konci prezentace zmiňovala vypnout ten faktor konformity. Jak by se to udělalo? Jo, a to je úplně perfektní otázka. My jsme v návaznosti na tenhle ten výzkum potom procházeli ještě jako další částí tohoto procesu, kdy ta otázka zněla přesně takhle, jo, že pokud některé ty faktory jsou důležitý, co je potřeba udělat s tím, aby se nějakým způsobem jakoby, ty faktory ovlivnily. Jo. A já teďka udělám takovou tu příšernou věc, že řeknu, jako, že my ty data zpracováváme, což je přesně tahle fáze, ale jenom jako jsem ráda, že tu otázku kladeš, protože to přesně byla naše úvaha, jo, že prostě my se chceme dostat od toho, který faktory jsou důležitý nebo nejsou, k tomu, jako jak s nimi něco udělat, jo? A to je ten další krok. Super, a já se... Jo, tak pardon. Prosím. Já na to ale chci vlastně navázat na tuhle otázku, protože v souvislosti s tím, o čem mluvila Klára a s tím, o čem jsi mluvila vlastně ty, tak jakoby vidíš tam právě nějaké jako propojení toho, jak přesně, když v momentě se jakoby zanalyzujeme ten systém, tak jak potom vlastně třeba v té praxi jako to zkombinovat přesně s nějakým tím jako transitivním designem. Jo, asi ho tam vlastně vidíš, ale jako třeba jestli tě napadá nějaký jako praktický způsob, jak by se to třeba zrovna v tomhle případě jako dalo udělat.
Děkuju moc. Takhle, já bych spíš jako obecně řekla, že v tu chvíli, kdy tam dojde na tuhletu konkrétní otázku, jako co s těma některýma faktorama udělat, tak to je přesně ten moment, kdy přichází jako to kouzlo nějaký interdisciplinární práce. Jo? A to kouzlo toho, že prostě různý obory k tomuhle tomu mají hodně co říct. A třeba jako já v tomhle tom vidím fakt velkou naději toho, že přesně jako existují obory, které třeba k tomu přistupují z hlediska nějakých jako mezilidských designových procesů. A pak jsou třeba technické obory, které k tomu přistupují tou otázkou, jakoby, co by bylo možné udělat třeba nějakým jako technickým řešením. Jo? A v mých očích je to hrozně o dialogu toho, jako co se musí stát na té společenské frontě a co se musí stát na té, dejme tomu třeba jo, prostě regulační technické frontě, tak aby se tyhle ty změny udály. Takže jakoby, určitě tam samozřejmě přesně tyhle ty jako synergie jsou. Jo? Já teďka nechci jako žádný pojmenovávat, ale jenom chci říct, že tam jsou jako na obě strany z mýho pohledu, jak do toho designu, tak třeba právě do technologií. Má ještě někdo nějaký dotaz? Protože mě stále napadají dotazy, ještě máme chviličku čas, tak ho využiju. Já jsem se ještě chtěla zeptat, během prezentace mě napadlo, zda ty výsledky z průzkumu v těchto dvou sektorech se dají nějakým způsobem extrapolovat na další sektory. Nevím, jaká bude odpověď. A případně zda plánujete výzkum v dalších sektorech a případně v jakých a proč? Děkuju, Táňo. My tenhle ten výzkum děláme v rámci nějakého většího evropského projektu, který si tu otázku po těch jako hlubokých společenských změnách klade ještě jako širší. Jo. A my jsme zvolili ty sektory potravinářství a energetiky právě kvůli tomu, že my tak trochu jako doufáme, že zaprvé zjistíme, že v tom potravinářství a v té energetice ty změnové procesy, ty společenské změnové procesy budou třeba stát na podobných faktorech a že bude možný potom nějak jako testovat tu širší jako aplikovatelnost. Takže já řeknu, že my do toho jdeme s tou hypotézou, že by to mohlo jít. A jenom jako chci říct, že v té vědě to znáš sama, že vždycky člověk neví, kam ho to jako dovede. Ale to, kam bych si já přála, aby nás tohoto dovedlo, je vlastně možnost spolupracovat jako s dalšími sektory a vlastně mít možnost vést ten dialog o tom, jestli změnové faktory třeba jsou nebo nejsou stejný. Takže náš výzkum je z většiny společenskovědní, my vlastně interagujeme s různými společenskými aktéry a naším cílem by bylo právě, jako pokud se v tom bude pokračovat, tak v tom pokračovat spíš tím jako konzultačním způsobem. Super, tak já děkuji moc. Děkuji, Zuzko.